Ale paření, máte mě tady s tím posledním závodem, jak jsem avizoval v předchozím, předposledním videjku. No a sami to můžete vidět, co to je za šílenost, je to přes celou tu oblast. Podle toho, co vidím, tak to má 70 kiláků. No a s jakýma autama se tam asi pojede, že jo? Hyperclass. Ano, Koenigsegg, F1, Koenigsegg a na neštěstí mi zbývá 28 tisíc bodů na odemknutí Veyrona. Ale s tím bych to stejně nejel, jako to si můžete být naprosto jistý, protože že jo, z předchozích videí jste mohli jasně slyšet můj názor na tohle auto, takže to bych stejně ani nepoužil. A já mám fakt moc rád tu F1, ale jo, jet s F1 tenhle závod, to je možná tak na 3 pokusy. No, kdo ví, třeba se zadaří. Tak jdem na to určitě se F1. Pokus číslo 1. Designed by Gordon Murray, the McLaren F1 held the record for the fastest production car in the world for 7 years. Že bychom zkusili nějakou jinou barvičku. The McLaren F1 is still the fastest naturally aspirated production car. No jo, ale jako, tato modrá vypadá úplně úžasně, třeba nám dodá štěstí a vyjde to. Fakt hodně držte palce, protože 70 kiláků to není vůbec žádná sranda. Teda tady v Nýdech, že jo, normálně 70 kiláků nebůví co, ale... Bude to vtipný. Bude to fakt moc vtipný. Naštěstí mám pocit, co jedná o race. Ano. Což znamená, že tam aspoň po nás nepůjdou policajti. No to je jedno, jako... Ono úplně stačí už jenom se párkrát vysekat v té rychlosti. Ale jako člověk to stejně nemusí dojet, že jo? Veyron, Koenigsegg, McLaren, Veyron. Wow. Takže prekřádu mi a jdem na to. Dlouhých 70 kiláků začalo. O, dlouhých. To je to vtipný. Každopádně je strašně vtipný, že v tomhle konkrétním závodě, jak je to rozepsaný, tak člověk vyráží ráno v 5. Ale co si pamatuju, tak se ten závod dojede až někdy za tmy večer. Což je teda hustý, aby se 70 kiláků jelo. No ale co jsem říkal, už to začíná, bouračky. Což je teda hustý, aby se 70 kiláků jelo celý den. No zajímavý, no. Ale co? Prostě jasný, proč je to takhle udělaný. Aby se otestovaly schopnosti těch řidičů, nebo spíš v případě tady tý hyperclass bych to viděl na schopnosti pilotů. Protože ty auta fakt nejezdějí, ty fakt lítají. A dokáže se to jenom bude takhle odírat, tak to je v pohodě. Ježišmarja, co dělám, takový blbosti. Jo, 220 pod garáží, nebo vedle garáže, nad garáží. Já jsem snad nějaký nalitej a přitom jsem měl ráno jenom kafe. Možná trochu nervozita ze 70, teď už 60 kiláků.
A zatím to jde docela dobře. Žádná bůh ví, jaká šílená bouračka to není. Říkám, hlavně to dojet. Nic jinýho. Wow. Tak. Netrup na mě, teď tě vidím, jsi na mě svítil, ty. Nic. A vidíš to. No vidíte, kde je ten Veyron první? Říkám záměrně Veyron, protože je úplně jasný, že na prvním místě je Veyron. To bych se s váma mohl klidně vsadit. Neďuchaj do ňátý! Teď mi kůl. Au. Do prčic, tak mi ho nedoženu, pane bože. Nežďuchej do mě! Taková krásná modrá barva, ale on mě ji tady opryskává. Zmetok. Ošklivej. Teď Miku, ty jsi přece legenda, ty to musíš dohnat, nějakého Veyrona, ježišmarja, co to je? Veyron je proti tobě. Shit! Divně asi podřadil nebo zařadil. Řiď se, McLarenku. Mňau. Můžu mu být jako pomalu v dohledu. No, už je to zatáčko, blížíme se. Pomalu, ale jistě. Už tě skoro mám, ty. Civile. Ne, jau, ježišmarja, letím. Tak to si zeslonil. Jednak jsem to řekl sobě, jinak jsem to řekl tamhle tomu parchantovi v tom Koenigseggu, který mě vyhudil málem ze skály. Ale ani mě to stálo zase v úsilí a bude těžký dojel na to Veyrona vepředu. Kristova noho. Wow. To drsný. Hej Cyrix. Teda McLaren. Hej Cyrix z McLarenu. Protisměr, ať nažene nějaký nitro. Nitro je důležitý. Kor tady. To roztomilý protažení se kolem Koenigseggu. Wow. Ježišmarja, tady je provoz jak na Václaváku. Proč jsem se do protisměru? Víte to někdo? Jasně, už vás slyším. Ty ti rád jezdíš protisměru, nabíráš tím nitro. No, to je pravda, no. Třeba takhle. Jsem Boogie. Boogie Veyry. Už ho vidím? Vidíte ho taky? Haha. Mě neutečeš. Už tě mám v dohledu a... Už seš ja... Wow. Už seš jasnej. Ty parchante! No tak... Tak si asi povodjeď. Já to dělám schválně tady to. Já to dělám napínavý. To jsem celý já, abych nebyl napínavý.
hlavní je, že už tě mám zase v dohledu a řítím se za tebou ve smírnou rychlostí, jako ve Star Treku. No a jsem prgo. Tak a teďka 32 kiláků musím dojet nějakým způsobem na prvním místě. Jo. Podívejte se, jak je ten Veyron zmetek, úplně krásný, neomlácený. A já chudák poškrábaný, okna rozšvihaný. Neuvěřitelné. Co to někomu vytahuje, když od začátku jede na prvním místě? Hlavní je, že nevyhraje start cíl, protože nevyhraje vůbec. A to se postarám já. Je to blbé, abych si to nechal teďka už vzít, ne? Krásnou zlatku. Mně si rychle neděje blbosti. Do ničeho to nedá, faš. A je úžasný, že jeden jediný závod může trvat celý den. A ten celý den může trvat 15 minut. Trochu dobrý vůle, jak si to pamatuju. V předchozích mých pařbách. A odjetí tohohle konkrétního závodu. A musím podotknout, že jsem nikdy, zatím ještě nikdy, nejel s McLarenem. A bych si na něj dal tuhle modrou barvu. No, musím říct, že z toho zatím cítím, že mi jakž takž dodá sílu a štěstí. A speed! Jo? Bubi se nám někde ztratil, on se tam někde asi rošvivišvi. Au, taky, proč já dělám tady ty blbosti? Jsem ho vzít vnějškem a já to na poslední chvíli změnil na vnitřek a pak to... Dá ještě žádně... Bezvá, ano. Ještě, že na mě troubil. Co to dá? Jeď. Tak to dopadá, když dáte nitro a přitom ještě nejste ani pořádně rozjetý. No a Bugy už je zase Bugy, ne? No, to mám teda radost. Proč na mě troubí, tyjo, na druhém konci toho dálnice? Já ani nemohu zaregistrovat, protože jsem tady prolít. No, jediný moje potěšení, nebo jak bych to řekl, je, že Bugy už není tak krásný, jako býval někdy před, dejme tomu, 15 kilákama. Protože, můžete mi říct, proč jsem tohle vytvořil? Nevím, asi se mi nelíbil ten modrý civil. Protože jak jste mohli vidět, i Bugy to dokáže narvat do civila, ano. Ale já už to nesmím narvat do žádného civila. To by byla moje zhuba. Tyhle rychlosti jsou pro řidiče velmi vyčerpávající svou délkou. 70-kilometrové závody jsou jedno z nejtěžších v Nýdech a to se nehrabe ani Le Mans 24, to se prostě nedá. Au. Uf. Potřeboval bych nějaký mezičas vidět. 6 vteřin před druhým. Hustě, to je krásný náskok. Jen ho udržet. Podotýkám, že jsem ještě nikdy v životě v tomhle závodě takovýhle krásný náskok neměl, jo? Což teda je taky trošku zvláštní. Ale jsem za to rád. Jak říkám, možná tomu fakt dopomáhá ta modrá barva. Že bych od teďka už vždycky, když bych jel s McLean
že bych si bral tuhle modrou barvičku, že by mě takhle přinášela, až takhle by mě přinášela štěstí. No. Ten bugy už mě zase v tom zpětným zrcátku docela leze na nervy. Chtělo by ho to nějak nejlépe vysekat. Ale kde, když tady není žádný civil, Himmel? Ten máják, nevím kde, protože ty lampy svítějí. Bugy, vymlaď se! Vymlátil? Vymlátil. Jestli mě ten bláznivý bugy během těch posledních 4 kiláků někdy švihne, tak mě taky švihne. No zase jenom vteřinku. Tak, to dojedem. Musíme, au. To byla blbost. Fuj, já jsem hajzlo, tak mu zatrasit cestu. Tak jo. Takže zbývá poslední kilák a já bych se potřeboval nějak vyvíst. Po bugyho. Dej mi nějaký nitro, prde. Tak, pojď. Pojď. Plech na plech. Bejry. Teda poslední 2 kiláky byly fakt napínavý. Uf. No ale přátelé, dal jsem to. A za opravdu krásný čas, 13.45. Hezký. Za 15 minut odjet 70 kiláků. To jde? No. A co to teda pro nás znamená? Mimo jiné, že jsme úspěšně, dá se říct, dokončili sérii Hot Pursuit. Dostali jsme do garáže Veyrona, který nám za chvilku vyskočí. A já se budu moc věnovat jiným aktivitám, jiným gamesám, samozřejmě pro vás, to je jasný. Nevím, napsání, klidně můžete napsat, jestli byste chtěli, abych vodil nějaký jiný needy. Mě to problém určitě nedělá. Každopádně lajky potěšej, i můžete sdílet, to je jasný, pokud se vám líbí. A chvilku nebudu krapat muziky. No. Děkujeme Criterion Games. Ha. Veyronek. Krásná práce. I tebe jsem porazil. Ha. Mám vás všechny. A mě nikdo nemá. No a jak jsem říkal, už zbývá případně pokusy o vylepšení ze stříbrných ocenění na zlatky. A rozhodně překvápko v podobě nějakého sestřihu pěknýho. Myslím si, že se určitě bude líbit. Tak jo. Right, co ten to je tady. Ještě koukne na můj garáž. Takže, co tady všechno máme? RX 8, Charger, ESRT, Lancer Evo 10, Z4, nová jo. No a nevím, to s tím jsem už taky něco málo odjel. Impreza. A Boxster Spider. Camaro. TTRS. Gran Cabrio od Maserati. Jaguar XKR. M3. Challenger. SRT. To je pěkný auto. Targa. Zase Maserati.
A Alpha Spider, s tím jsme ani nic neodjeli, jo. To je divný. Byl vůbec v nějakém závodě v nabídce. Možná bych s tím mohl zkusit něco odjet, právě jak jsem říkal, ty Silver na Zlatku. Turbo Cabrio, Korvetka, R8 Spider, Volante od Aston Martina, Gardo, Shelby GT, úžasná mašina. 913, taky pecka, s tím se krásně jezdí. Gardo Spider, AMGčko, to je šílený auto. Nissanek, GTR-ko, M6, Vantage, Gallardo Superleggera, tohle je taky Brutus, AMGčko SL, 65 AMG, Porsche Spyder Concept a Vajpřík. No. V exotický sekci mám Bentley, Ford GT, McLaren můj oblíbenec, Carrera GT, Murcielago, tohle je super, SLR McLaren, Corvetka ZR1, první Zonda, druhá Zonda, Aston Martinek, Murcielago Super Veloce, Vajpřík, třetí Zonda, čtvrtá Zonda, Reventon, Bentley Cabrio a Murcielago Roadster. No a poslední sekce, jak jsme mohli vidět před chvílej, i s posledním odemčeným Veyronem, Koenigsegg F1 od McLarenu, wow, Agera CCXR od Koenigseggu a Veyronek. No. Ale já se s váma pro dnešek rozloučím pohledem na asi to nejúžasnější auto v celých Nídech. Podle mýho názoru. Můžete samozřejmě napsat váš do komentů. Nezálejte. Takže touhle kráskou se loučím. Těšte se určitě na další videa. Budou. 100%. Neříkám, že nutně z Nídu, ale budou. A mějte se úplně nejlíp, jak to jde. Čau, ves!